pátek 18. března jsme si připomněli 120. výročí provozu elektrické dráhy v Mariánských Lázních. Příznivci trolejbusové dopravy měli od 3. hodiny odpolední poslední možnost prohlédnout si nejstarší provozovanou trolejbusovou měnírnu v České republice. My jsme se tady dneska sešli proto, že je poslední příležitost vidět tu historickou měnírnu, to zařízení v měnírně, protože v pondělí předáváme staveniště a od pondělka se začne ta měnina rekonstruovat. Ta měnírna je v provozu od roku 1962, téměř bez změn, je to technologie ČKD a v podstatě je v provozu téměř bez změn 60 let. Po 8 letech provozu od roku 1962 do roku 1970 vlastně ještě pracovala s rtuťovými usměrňovači a potom byly nahrazeny ty rtuťové usměrňovače už polovodiči a jinak v podstatě pracuje dodnes téměř bez změn. Zajímalo nás, co modernizace měnírny obnáší. Renovovat se bude úplně komplet celá technologie, bude se opravovat i budova. A tady z té technologie, co tady dneska vidíte, tady nezůstane vůbec nic. Tento prostor se do budoucna uvolní a všechna technologie, komplet celá měnírna, bude situována do té části, jak jsme přišli, to je rozvod na 6 kV. Změny ovšem nečekají pouze měnírnu. Městský dopravní podnik chystá ještě další úpravy. Máme projekt dotovaný Evropskou unií z programu OPD, a součástí toho projektu je nejenom modernizace technologie měnírny, ale i dvou úseků tračního vedení. Ten první úsek to je od pošty kolem kolonády a zpátky a druhý úsek je od Ušovické křižovatky směrem k Antoníčku a taky zpět. Jo. Takže tyhle ty dva úseky tračního vedení budeme rekonstruovat v rámci toho projektu, který je zhruba za 53 milionů korun a 45 milionů dostaneme dotaci. Oslavy 120 let od zahájení provozu elektrické dráhy, jejíž součástí byly v minulosti i tramvajové linky, budou trvat až do května. Městský dopravní podnik připravil pro své příznivce bohatý program. Připravíme dvě přednášky v dubnu. Jedna bude na téma historie trolejbusů, nejenom v Mariánských Lázních, ale vůbec ve světě. A druhá přednáška bude o spíš současnosti a budoucnosti a perspektivě trolejbusů do budoucna. První přednášku s názvem Trolejbusy ve světě a v Mariánských Lázních mohou zájemci navštívit již ve čtvrtek 7. dubna. Druhá přednáška zabývající se aktuálními trendy v elektrifikaci veřejné dopravy se koná poslední dubnový čtvrtek, tedy 28. Obě dubnové přednášky začínají 6. hodinou večerní v hudebním sále Základní umělecké školy Frederika Chopina. A potom teda v rámci oslav zahájení lázeňské sezóny připravujeme jízdy historickými vozidly. Budeme mít půjčené dva trolejbusy z dopravního podniku z Plzně. Trolejbusy, které jezdily v minulosti v Mariánských Lázních, 9 a 14 trolejbus. Historii elektrické dráhy v Mariánských Lázních si mohou zájemci připomenout i na výstavě, která bude instalována v květnu na promenádě od sousoší monarchů směrem ke kolonádě.